se omlouvám, že nebyly 3, ale teď uděláme jednu tady teď. Takže promiňte, uděláme ještě teď jednu teď, protože jsem udělala jenom 2, tak uděláme teď 2 a 2. Hlavně, co udělejte, dejte like až subscribe, please, ať dosáhneme 100. 100 musí být. Ale lajku trošku ještě kolik chcete. Hlavně ne hodně a teď. Hlavně vypřenou od mě na tolik. Hlavně ne. Hlavně to nesmíte udělat. Doma ještě víc. Tak to nesmí udělat, tak jdeme míň, tak to taky nesmí udělat. Teď šusenko a teď. Ne. Zkusíme ještě jednou. Tak to ne. Teď. Ne. Pane bože. Já jsem říct, že uděláme ještě víc těch her. Jo? Teď. Na R. O. Jo, a potřebuji. Jo, tady ještě I. Něký. Jo, tady. Takže děláme jinou. Řekni, že mě jsem, to je jasný. Že tak z takovýhle nejsem. Z téhle nechci být. Ready? Let's go. Robíme stavku, máme stavku, ještě jdeme 127. Máme to, jakýho písmu, jo, tak otevřeme se a teď. O, ten je slabý.